Crazy Adry, to je holka. Jasné. Tady z toho ve, let's go, je to dobrý, jdeme na píču. Dobrý dole. Lol. Na Ečka, actually. Já bych se můžu dát na farmu, ne, já vyhraju. Legit. Už nešel in, kámo, ten Nautilus. Nebo nemá Ečko ještě, co ti jebe. Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Okay. Jsem píču, kámo! Nice. Nice, Nunu. Huge. Oni to jako neudělali na skáču, ale stále nevím, nevěděl kam skáču. Bo znamená bad timing. Takže kámo, prostě vy je dobrý od Tristan, je to verf, jasně, že to je verf. Já budu prostě brát vivky a půjdu back, nazdar, YOLO. No f... To freaky, kámo, docela či. GG a fight. Byl to kámo freaky, prostě já nevím, proč ten nul nemohl prostě jít. A on měl u sebe hodně goldu, aha. Flashless, vej. Tak tohle je zrovna nejhorší game, co mohl udělat. What? Vyjdeme tomu. Easy, sleduj jak je to kámo free, game mode V, který nemá flash. Legit, to je legit tak easy kámo, protože prostě nemá žádný escape, nic. Tak, jak to vidíte, peoples. Moment, pičo. Sit down, dog. Co? Ten nul mě nemá pojebal. Hajzle. Wo. Jaja, dobrý háček, apa. Jaja, aspoň se můžu hnout. Dneska se asi objednám kebab, kámo, k točkám. Kjeli start. Tak. Tyhle jsem skočil.
tady. Druhá bod, bro. Nebo tu, že pušu tady, ty kokot. To má jsem nulavě. Tristan je skvělý čemp. Tohle je prostě meta na midu, kamaráde. What? Kokot, uni! What the fuck? Pičus. Oh, oh, jo, sakra, ne! Jde piče! Jump! Kurva! Liter za... Ne, to bylo to zase dobrý. Já už mi nic neberu, kam to skarbe. Třeba úla tu dál, abych měl kilo. Teď bych ho měl reálně rozjebat, si myslím. Je to od toho. Skarbe, když mám ten Lord Dominic, 40% armor pane, kámo, to je insane. Jo, jako jasně, proč byl správně play, je to rád na toho toho. GG, zip. Já zase mám ještě jednu hru, ty kokot. 21, 17 je. Jubí, ještě si máme jednu hru. Co pak musíš dělat? Točky ne, kámo. Jsi brain dead? A ještě na to máš čas, vole? Já však říkám, že si mám ještě jednu. Takže tady dvě hry. No, dvě to nevím, bro. Že budu tady čekat, tu čem celek. Ale jedna určitě.